27. ledna roku 1951 je velmi důležité, aby žádná země nezískala náskok před Spojenými státy ve vývoji, výrobě a taktickém použití jaderných zbraní. Se uskutečnil první kontinentální jaderný test. Byla to velkolepá show. Na území USA. Vydali malou zelenou příručku, ve které lidem radili, jak se mají při testování atomových bomb chovat. Unikátní dokument Bomby nad Nevadou. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.